Jdeme do boje. Postavme se. Kouzelníci. Stačí srdce. Kouzelný vichr. A? Stačí energie. Většinová. Podzemní vichr. Květinová vír. Květinová smrš. Květiny. Holky. Moje ruka. Zabili jsme je. Pomoc! Pomoc! Holky, to je Jason Queen. Pane Queene! Co se vám stalo? Letíme. Co pak se mu stalo? Já nevím. Ty kouzelníci mu něco udělali. A tady holky. Co se mu stalo? To my nevíme. Já na to ani nečekala. Blum, použij srdce, použij život. Dračí srdce. Obživ mě. Dělal jste několik chyb. Tak, už budeme muset letět. Jo, letíme domů. Vedneme vás nahoru. A opatrujte se, pane Queen. Pomoc mi, Bloom. Letí. Přemění. Blue? Kde honem? Dračí srdce. Honem srdce. Flora, Bing, Davix. Magic Wings, Davix. Credete di essere pronti, eh? Perché ti lamenti, eh? Flora, Magic Wings, Davix. Che cosa? Sono un cane. Sono un cane. Tutto questo è impossibile. Co je Bloom? Jsi už v pořádku. Jo, je mi líp. Hodně líp. Jdeme domů, holky. Bloom, jdeme domů. Já jdu do postele. Holky, už jsme se vrátili. Co je, Floro? Proč tak ječíš? Nic, tak... No to co tady pořád děláš? Promiňte, holky, už jdu lehnout. Tak jo. Ahoj, holky. Ahoj. Pěkno. Dále, kdo je? Já pěkna. Kouzelníci černého kruhu znovu útočí. Necháme je být. Půjdeme na misi jindy. Ne, musíme dnes. Už jsme byli na misi. Flora, když jste tak unavená, tak zůstaň doma. Tak čas. Já pozvu Můz. Může si určitě bude. Můzo, půjdeš se mnou na misi? Jo, jdeme na to. Pěkná, Magic Wings
Můžu. Jo. Pěkná výlo technologie. Mouza, bělá hudby. Letíme konečně už. Pokračování